Dobrý večer, ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře byla dnes 12. října 2012 za přítomnosti státního dozoru a notáře vylosována tato čísla. Královské číslo 21, 2, 3, 11, 13, 23, 28, 36, 41, 43, 46, 50, 56, 57, 59, 64, 65, 69, 76 a 78. Šance 1 475 569. Záznam losování můžete sledovat na www.saska.cz. Znáte nějakou jinou hru, kde je denně hlavní výhrou až 100 milionů korun?